Kapitola 0 až 15a. Strana 14. Podíváme se na první cvičení, přečteme si zadání. Prohlížej a napiš. Prohlédnu si hodiny a zjistím, kolik ukazují. Velká ručička ukazuje na dvanáctku, takže to bude celá hodina. Malá ručička na sedmičku, takže je sedm hodin. Kolik hodin je tady? Velká na dvanáctku, malá na desítku, tyto hodiny ukazují deset hodin. Velká na dvanáctku, malá na jedničku, tyto hodiny ukazují jednu hodinu tak si myslím, že tohle to asi zvládnete. Podíváme se dál na cvičení dvě. Máme znova prohlížet a nakreslit. Aha, tyhle ty hodiny mají jenom velké ručičky a chybí malé ručičky. Máme ale zde zadáno, kolik hodin mají ukazovat. Takže já si přepnu na červenou pastelku. Takže velká ručička má ukazovat na dvanáctku, když jsou čtyři hodiny, a malá na čtyřku. Jedenáct hodin, velká na dvanáctku, a teď se musím opravdu snažit, bude mi to? Tak, přesně, aby ukazovali na jedenáctku. Jedna hodina. Velká ručička na dvanáctku a malá, musím přesně to namířit, to je těžký, na jedničku, 10 hodin. Velká na dvanáctku, to už máme, a malá na desítku, takže jeden. Tak teď zkusím takhle obráceně. Tak, pokuste se o další ciferníky, kde doplníte malé ručičky tak, aby bylo 9, šest... 7 a 12 hodin. Podíváme se na třetí cvičení. Použij dopočítadlo, spočítej a napiš. Tentokrát dáme matýska do dvanáctky. Takže matýska dáme tak, abych nám ukazoval na dvanáctku. Vložíme tam 11, jedenáct, no 11kový pásek. Nemáme, tak ho složíme z desítky a jednotky 10 a 1 rovná se 11. No a budeme zkoušet, kolik nám ještě chybí do 12. No mělo by se tam vejít jednotkový pásek. Takže 12. To je 11 a 1. Podíváme se dál. Matýsek zůstane ve 12 nechám tam jenom desítkový pásek, takže si to tady vygumuju, aby to bylo lepší. Tak, trochu to tady opravím, dám desítkový pásek. Kolik pak mě chybí do 12? Dvě. Takže 12 to je 10 a dvě. Znova si to vygumuju, abych mohl udělat další 12 nechám. 9a, takže 9. A jaký pásek se mně sem ještě bude hodit? Trojkový. Takže 12 rovná se 9a. 3. Ještě uděláme 1, 12, takže si tohle musím bumovat. Ten další pásek totiž bude kratší, ten bude jenom 8. Tak a co se mi tam vejde? Čtyřkový pásek. Takže jsem předvedl plní čtyři příklady, další jistě zvládnete sami. No a my jsme prošli celou stranu 14.